Čus, borci, jevžeme zpět. Chlapi, přišel jsem na jednu věc, ale ještě než vám ji řeknu, tak se musím pochlubit, protože jsem teďka si hodil osobáček na benchi 260 kg. Jo, daložil jsem si 130, říkám, hej, borec, máš čas, pojď mě jisit, prosím tě. Teďka útočím na osobáček, ne, 260 kg a borec super, hej, ty máš 130, říkám, prosím tě, ty tomu nerozumíš, jo? Stopni si za mě. Ne, tak jsem prostě lehl. Připravil jsem se, víš co, začal švidrat, ne, borec mám odpadl, říkám, ty vole, kámo, co je, tak že si budeš jak radši jistit, jo, stůj za mnou. Hoši, dvakrát jsem to vytáhl, víš co, úplně prostě masakr, tak jsem prostě vstal a říkám, kámo, tak se to dělá, víš co, borec úplně nevěděl, byl úplně mimo, říkám, dobrý, běží už, čau, díky moc. Jo, hoši, takže prostě švidrání jede, jo, říkám, švidrání mnou není konec, vole, vyzkoušej to a uvidíš, vole, jo, pak se můžeš chlubit, vole. Hoši, přišel jsem na jednu věc, přišel jsem na důvod, proč tak 80% z nás cvičí, jo hoši, jsou tu baby, vole, abyste se líbili ženským, vole, víš co, není prostě na ten pocit, když jdeš v tom obchodáku, ne. A teď tam prostě nějaká pěkná holka s nějakým prostě borcem a úplně tak se trošku vyprosíš, ne, páv a prostě jdeš a úplně, ona úplně kouká po tobě a úplně to vidíš na ně, jak by tě nejradši silikla úplně a ty vole, ty je narvaný, tak to je masakr, to je brutální úplně. To je teď spát na toho svýho, ne, úplně ty bys taky mohl se sebou začít něco dělat, koukni se na sebe, koukni se na něj, prosím tě. A bude super, ty vole, ty je narvaný, jak hovarou, ty vole, ty kladiva úplně ne, tak to je masakr, jak ona úplně po něm kouká, ty vás úplně stydím za sebe, víš co, asi taky budu muset začít cvičit. Jo, takže proto to děláme pro tady tenhle pocit, ten pocit je úplně super. Taky trošku namotivuješ potom ty ostatní borce, jo, třeba ten borec potom už na druhý den šel do fitka, napumpoval, bude tam chodit týden, dva, víš, se na to, vole, víš co, to je prostě, je to tak. Jo, takže prostě tady ten pocit si myslím, že fakt jako to dělá hodně z nás, je to jeden z těch prostě hlavních důvodů, no, jako víš co, to je bomba úplně. Tak hoši, odběr mi nedávejte, už vůbec mi nedávejte prostě palec nahoru, maximálně palec dolů a už vůbec nekomentujte tohle video. Jo hoši, takže čau.